Hezký den, já vás moc zdravím. Tenhle příspěvek je tady proto, aby vám přinesl inspiraci a podporu, jak se naladit. A než přijdu k tomu samotnému obsahu, který pro vás mám přichystaný, tak jak vidíte, nenahrávám z Čech. V mém předchozím příspěvku jsem i říkala, že jsem v Thajsku a jak jsme se tady ocitli, jsme odletěli na 2 týdny a mysleli jsme si, že se vrátíme na retreat pro páry v březnu, ale už když jsme odlítali, tak jsme věděli, že se vracet nebudeme na ten retreat pro páry, protože bude zrušený. Takže pořád jsme v Thajsku i s takovou určitou, jako s velkým otazníkem, jak dlouho tady vlastně ještě budeme, kdy se budeme vracet zpátky do Čech. A jak vidíte, tady život zatím běží normálně a já si moc přeju, aby to tak vydrželo. A současně je otázka, jestli to vydrží, protože všichni víme, jak v Čechách se nám všechno změnilo ze dne na den úplně. A já sama jsem ještě byla v několika těch dnech, než přišel ten, než přišla informace, že se budou uzavírat hranice. A dokonce i ten víkend, kdy ještě všechno vypadalo úplně normálně. A cítila jsem, jak se i atmosféra ze dne na den mění. Já právě v tomhle videu chci mluvit o tom, jaký vliv na nás má i to, co se děje v našem okolí. Protože já sama, když jsem byla v Praze v pondělí, den předtím, než se zavíraly školy a byla jsem na národní třídě, tak jsem se rozhlížela a říkala jsem si, tyjo, tady všechno vypadá jako normálně, ale není to normální. A cítila jsem takovou jako rozvibrovanou energii. Aspoň já jsem to tak měla. Měla jsem prostě v těle, mi to tak jako běhalo. A v úterý jsem měla moment, kdy jsem prostě z ničeho nic se sebrala a moje tělo začalo balit věci a já jsem si říkala, tyjo, fakt bude lepší, když budeme v Thajsku. A to ještě jsme nevěděli nic o uzavírání hranic. Ale právě protože jsem zažila tu atmosféru, která tam byla ještě vlastně než přišly všechny ty nařízení a další věci, tak si dokážu představit, že i teďka to tam není jenom sluníčkový. I když na Facebooku, a zase za to moc ráda, vidím spoustu krásných příspěvků, kde lidi sdílí, jak je tam jaro, jak zpívají ptáci a je krásný, že svítí slunce a je krásný, že je možnost jít ven, že je možnost jít do přírody a být tam. Protože z toho čerpám ohromnou sílu. Ale současně jsem taky zaznamenala, ať už to bylo ze strany mých přátel, spolupracovníků nebo dalších lidí, že jsou i chvíle, kdy na ně dopadá tíseň, kdy to není jenom to jaro a máme spoustu času, ale je tam samozřejmě i ta nejistota, co se bude dít dál. A je to jako, jak to půjde dál, jako otevře se všechno za týden znovu a bude svět, jako byl předtím. A současně s tím možná přichází takový to tušení, jakože byť by to bylo krásný, tak asi moc nevěříme tomu, že za týden se všechno otevře a svět poběží tak, jak byl dřív. A zaznamenala jsem i informaci o tom, že na lidi nejvíc doléhá ta atmosféra, taková určitá třeba i tíha a strach večer po setmění, když zajde slunce, když jsme najednou o to víc vystaveni sami sobě a svým myšlenkám i svým obavám. A já jsem k tomu právě chtěla říct, že oni to nejsou jenom ty vlastní myšlenky, ale je to v podstatě ta vibrace, která je v tom celém prostoru kolem. A my jsme nutně součástí toho, co nás obklopuje. A já o tom mluvím právě, protože jsem i zažila ten přechod, kdy jsem strávila týden v Čechách a cítila jsem, že ten prostor je jiný, že tam je určitá nervozita, a i když všechno vypadalo normálně. A potom, když jsme se vrátili sem do Thajska, tak tady najednou to nebylo, protože sice tady lidi taky vnímají koronavirus, ale na ostrově, kde se teďka nacházíme, to ještě není tak výrazný, byť i v Bangkoku už se uzavírají teďka aktuálně masážní studia a uzavírají se zatím jenom hospody a noční kluby a masérny. Ale třeba to půjde ještě dál a v Thajsku se teďka snaží předejít tomu, aby se těch 177 případů, který tady mají aktuálně evidovaný, aby se roznesly do dalších regionů. A to se může stát, protože oni tady mají v polovině dubna takový velký svátek Songkran
a přitom jsou kranu, všichni jezdí domů a těch několik milionů lidí, kteří pracují v Bangkoku, tak oni se normálně vrací se svými rodinami a proto tady v Tajsku dělají takové opatření, že chtějí posunout ty svátky Songkran, chtějí posunout ten termín na později, aby zabránili tomu, že se najednou všichni z Bangkoku vrhnou domů a roznesou to po celém Tajsku. Takže i tady je to téma, ale jak říkám, minimálně na ostrově zatím běží život dál. A já jsem chtěla tady tím videem přispět těm z vás, kdo cítíte, že to na vás taky občas doléhá. A chtěla jsem k tomu říct, že to částečně jsou vaše vlastní obavy, ale částečně jsou ty obavy všude kolem. Že my se nedokážeme úplně oprostit od těch pocitů lidí, kteří nás obklopují, od těch jejich emocí, od jejich myšlenek. Že jako lidi my přirozeně vnímáme a absorbujeme i to, co se děje kolem nás. A tak si dokážete představit, že teď je taková situace, kdy spousta milionů lidí zcela nekontrolovaně má strach a nemá pozitivní mysl a nevidí v té situaci nic dobrýho, ani žádnou skvělou příležitost, jako je to v té, řekněme, pozitivně naladěné a spirituální a ezokomunitě. A prostě je tam spousta lidí, kteří se zcela nekontrolovaně bojí a není úplně jednoduchý se od toho oddělit, protože je to vibrace, která frčí tím prostorem. A tak jsem vám tady v tom videu chtěla i poradit jednu z věcí, kterou jsem se naučila i v rámci toho, kdy pracuji s lidma na přednáškách a na kurzech a je to vlastně jedno z takových doporučení, jak postupovat, když jste v tom veřejném prostoru, ať už jakýmkoliv, ale je to něco, co můžete aplikovat i na sebe a na svoji domácnost. A sice je to doporučení, abyste si v tom prostoru, kde jste, takže nejenom vy, vaše tělo, ale současně i ten prostor vašeho domova, abyste si ho udělali maximálně krásný a abyste si současně představili určitou ochranu kolem něj. Takže jsou to vlastně dvě věci. Jo? Jedna věc je, že vy se staráte o to, aby vám bylo dobře tam, kde jste, staráte se, dalo by se říct, o to feng shui toho domova, staráte se o to, aby ten prostor byl hezky uklizený. A říkám, v rámci možností, protože pokud máte doma malý děti, my třeba s těma dvěma klukama, 3 a 6 let, tak je poměrně výzva udržovat prostor uklizený, protože oni dělají nepořádek větší rychlostí, než se to stíhá uklízet, zejména ten menší, teda ten starší, ten už pomáhá. Ale udržovat ten prostor v takové harmonii a současně do toho můžete zapojit i nějaký nástroje čištění prostoru, takový to energetický čištění prostoru, kdy čistíte zvukem, třeba tím, že vybubnujete ten prostor, ve kterém jste, nebo vycinkáte, nebo vytleskáte, kdy tím zvukem měníte vibraci prostoru, protože zvuk je vlna, která jde do toho prostoru kolem vás. A současně spolu s tím, jak to děláte, tak si i představujete, že se to děje. Takže si můžete udělat takový domácí rituál, kdy se třeba projdete kolem dokola pokoje a postupně celého bytu a děláte zvuky, ať už je to cinkání, nebo bubnování, nebo tleskání. A můžete to i doprovodit tím, že spolu s tím říkáte, co z toho prostoru odháníte, co chcete, aby odešlo pryč. A pak můžete v druhé vlně přizvat, co tam chcete mít. Takže vy tím i slovně říkáte svůj záměr. A takže v tom prvním kole vy odpuzujete nebo pouštíte ven to, co chcete, aby z toho prostoru odešlo. Takže třeba chodíte kolem, cinkáte a říkáte vyháním obavy, strachy, tíhu a všechno, co vás napadne, že chcete, aby odešlo pryč z vašeho obydlí. A potom v tom druhém kole se procházíte a říkáte a chci, anebo volám, aby tady byl klid, harmonie, láska, pocit bezpečí a cokoliv dalšího, co chcete, aby naplňovalo váš domov. A je to velmi funkční nástroj, který opravdu mění ten prostor. A mohli byste pak do toho čištění zapojit i další věci, jako jsou třeba vůně, eterické oleje nebo
vykouřit ten prostor šalvějí nebo nějakými jinými bylinami. Kouř je tradiční metoda, jak čistit prostor energeticky i od našich negativních myšlenek a podobně, od čehokoliv. Takže i tady tomu věnovat denně třeba 5-10 minut, a ono to opravdu má velký vliv. A jednak i to, že vy si to zvědomujete, že vědomě pracujete s tím, jakou kvalitu prostoru kolem sebe vytváříte, ale současně je to i znát, je to cítit. Minimálně já to cítím, když vstoupím do prostoru, který je takový jako vyčistěný energeticky, a když není. A samozřejmě to jsou věci, které nemůžeme vidět očima, ale je to náš pocit. A ať už tyhle věci vnímáte nebo nevnímáte, tak oni se v tom prostoru odráží a mají na nás vliv, ať už jsme si toho vědomí nebo nejsme. Takže to je něco, co vy můžete dělat se svým vlastním domovem. A to je taková ta, řekněme, jako vzpruha zevnitř. A ta druhá část je ochrana zvenku, protože pokud nežijete na samotě u lesa, tak máte sousedy a potom žijete v prostoru, kde vás obklopují miliony dalších lidí v tom širším měřítku. Takže si můžete vytvořit v představě i ochranu kolem vašeho domu. A zase je to něco, s čím pracovali lidi napříč různýma dobama a kulturama, kdy si například na domy kreslili, já o tom někdy vyprávím na kurzech, že v Bhútánu na domech mají krásné stopořené penisy, a ty penisy mají očička, často jim ještě stříká sperma z hlavičky. Vypadá to velmi pozitivně, velmi hezky. A ten penis je symbol mimo jiné ochrany, takže on chrání ten dům a stará se o jeho hojnost. A tak to vám nechci poradit, abyste teďka vyšli ven a na svém domu namalovali penis, i když byste mohli. Ale chci tím ukázat, že od jakživa se lidi starali i o to, aby chránili svůj příbytek. Ať už od čehokoliv, někdo tomu říkal, ať že chrání od duchů, někdo, že chrání od zlých myšlenek, od zlých lidí a podobně. A určitě tohle je taková zesílená příležitost, nebo o to jako silnější ta potřeba chránit svůj domov, ať už je to byt nebo dům, před tím, co, dá se říct, jako zatěžuje energeticky a co táhne naší energii dolů, to znamená tíživé myšlenky, strach, deprese, panika a podobně. A i když jsme pozitivně naladění, tak vzhledem k té nejistotě té situace, těchto myšlenek v tom prostoru je hodně. Takže i když vy sami jste vnitřně tak nějak v pohodě, máte to v hlavě srovnaný, říkáte si, je to dobrý, tak to, co se děje venku, na vás v určitých chvílích nutně taky může doléhat. A to, že si uděláte takovou mentální ochranu kolem vašeho bytu nebo domu, vám může pomoct. Jeden ze způsobů, jak to udělat, je, že si to představíte. Že si představíte váš domov a představíte si kolem něj takovou bublinu. A ta bublina je prodyšná. A je prodyšná tak, že dovnitř přichází všechno pozitivní. To znamená všechny pozitivní myšlenky, všechny pozitivní pocity, emoce, podporující. Všechno dobré jde skrz a může to za vámi, ale odráží se od té bubliny všechno negativní, všechno to, co táhne naší energii směrem dolů. Já když tohle dělám, tak si to představuju jako takovou tu bublinu z bublifuku. Takže to není to sklo, není to nic neprodyšného, je to něco, co je takové jako elastické, ale vy si můžete představit cokoliv jiného, to je moje vlastní představa. Ten základ je, že si představíte ochranu, skrze kterou prochází všechno pozitivní a odráží se od ní všechno negativní. A tím, že tohle uděláte ve své mysli, tak naše myšlenky mají zkrátka ohromný dopad nejenom na nás, ale i na to a na ty kolem nás. A i když je to něco, co nemůžete vidět a pravděpodobně za váma nepřijdou sousedi, aby se zeptali, hele, co to tam máš za bublinu na tom baráku, nebo teďka nepřijdou, teďka by vám mohli zavolat na telefon a zeptat se. Každopádně je nejvyšší pravděpodobnost, že nikdo z vašeho okolí to neuvidí, tu bublinu, ale tím, že vy ji tam mentálně vytvoříte a že ji budete znovu a znovu posilovat ve svojí představě, tak opravdu vytváříte jinou realitu ve svém vlastním domě nebo bytě.
Tady k tomu, jak říkám, že to není vidět, mám jednu velmi zajímavou zkušenost, která už je mnoho, mnoho let stará. Je to z doby, kdy jsem ještě masírovala zákazníky. A při té masáži jsem si představovala, jak určitým způsobem stoupá energie v těle toho člověka, kterého jsem masírovala. Představovala jsem si takový zlatý proud světla, jak stoupá skrz tu střední část těla do srdce a skrz krk do hlavy a ven. A to jsem dělala při té masáži, což by nebylo zase tak zvláštního. Ale co bylo zvláštní, že když jsem tu masáž ukončila, tak ten muž mi popsal to, co já jsem si představovala. On to viděl, aniž bych já mu cokoliv říkala. A já jsem z toho byla úplně v úžasu, protože bych vůbec nevěřila, že něco takového je možné, že někdo jiný, a to nebyl žádný ezo člověk, to byl takový jako úplně jako v uvozovkách normální člověk. A on byl schopný vidět, co já jsem si představovala, protože to cítil ve svém těle a měl s tím spojený i ten obraz. A to vám vyprávím proto jako takový důkaz, že naše myšlenky, naše představy mají reálný dopad v tom světě, i když většina z nás to nezachytí, abychom si toho všimli, abychom to taky viděli, abychom viděli to, co si představuje někdo jiný. Ale i když to nevidíme a nevíme o tom, tak to na nás působí. Takže tohle jsou dvě věci, které můžete udělat a každý den opakovat tak často, jak budete potřebovat, minimálně jednou denně a tak často, jak kdykoliv bude ta potřeba. Jo? Že jednak čistíte ten prostor, kde bydlíte, čistíte ho zvukem a používáte k tomu i ten záměr, vaše slova, to, co chcete, aby odešlo z vašeho domova a to, co chcete, aby naopak přišlo, aby bylo naplněno, aby ten váš domov tím byl plný. Staráte se, aby byl harmonický, aby byl čistý, a včetně toho, aby byl jako fyzicky čistý, protože i to, že vyluxujeme, zameteme, umyjeme okna, vytváří jinou energii v tom prostoru. A je určitě, jak už jsem taky slyšela a nebo četla od spousty lidí, že využívají tenhle čas, aby si udělali pořádek ve věcech, aby vyházeli zbytečnosti. Takže tohle zvelebování domova a takové pozitivní energetizování domova je velmi silná záležitost. A druhá věc je, že si ochraňujete ten prostor, ve kterém žijete a ve kterém teďka pravděpodobně většina z vás tráví mnohem, mnohem víc času, než pro vás bylo běžné. A moc vás chci inspirovat, abyste nezůstali jenom u toho, že si říkáte, hele, to je dobrý nápad, ale abyste to rovnou vyzkoušeli, nejlíp hned, a nebo hned dneska. Pokud máte děti, tak do toho můžete zapojit děti. Oni velmi rádi s váma budou chodit, cinkat, tleskat, volat. Pokud jsou to teda puberťáci, tak si možná budou klepat na hlavu, že jste úplně jako mimo. Ale je pravděpodobný, že vaše děti se k vám přidají rádi. A můžete i ostatním členům domácnosti vysvětlit tu práci s tou vizualizací a s tou mentální ochranou. A pokud máte další zkušenosti, další svoje osobní tipy, jak zlepšovat atmosféru u vás doma a jak i pracovat se svým vlastním prožíváním, se svými pocity, se svými myšlenkami, tak to sdílejte tady pod tím příspěvkem, ať se i ostatní mohou inspirovat a taky využít co nejvíc zdrojů, které pro vás budou fungovat. Je opravdu důležité, i když to není lehké, abychom v těchto chvílích zůstávali co nejvíc pozitivně naladění, když to může znít jako fráze. Je to prostě taková velká zkouška, jak i v té náročné situaci vytvořit prostor, ve kterém naše mysl a naše emoce pořád zůstávají v klidu. Dalo by se říct, že to je taková jako duchovní zatěžkávací zkouška. A já tady možná ještě zmíním na závěr takový příběh, který je od jednoho z mých oblíbených učitelů, Tonyho Robbinse. Jedna z jeho prací nebo jedna z jeho schopností je, že on dokáže úžasným způsobem transformovat životy lidí k lepšímu. A já jsem si před mnoha lety od něj objednala, to byla ještě DVDčka, kde jsou zachyceny příběhy lidí, kteří procházeli různé krizové situace. A jedna z těch krizí byla pár, který se nacházel v době ekonomické krize, to byl nějak ten rok 2008, 2009, už nevím přesně.
A oni prostě procházeli tou ekonomickou krizí a ten muž přišel o práci, teď měli několik dětí, měli mega barák, měli hypotéku a najednou prostě měli ohromné finanční potíže. No a spolu s tím, jak se začaly zhoršovat ty finanční záležitosti, tak se začalo zhoršovat jejich manželství, takže oni se doma víc hádali, byli na sebe nepříjemní a vlastně se začal ničit ten jejich vztah. No a oni tady s tím zašli za tím Tonym, že ho popsali mu tak nějak svoji situaci, všechno se to natáčelo na kameru a on s nima pak pracoval individuálně. V té první fázi on je poslal na letiště a tam bylo takový jako menší soukromý letadlo a pilot a říká jim, tenhle ten člověk vás naučí, jak se s tím lítá a vy pak poletíte napřed jeden a pak druhý. Takže oni dostali několika hodinovou instruktáž a potom každý z nich sám v tom letadle musel řídit. Nebyla tam žádná záchrana, jako bylo to takovýto letadlo pro jednoho člověka, nikdo na vedlejším sedadle, kdo by já mohl zachránit, takže hodně adrenalinová záležitost pro lidi, kteří nikdy sami letadlo neřídili. A všechno to bylo na té jejich vlastní zodpovědnosti, nebylo tam nic a nikdo, kdo by je zachránil, pokud něco pokazí. A tak oni letěli, napřed muž, pak ta žena. Takže to byla taková první zkouška, kterou oni prošli, kdy se velmi silným způsobem setkali se svým strachem, protože to byl fakt adrenalin. Jako já bych se bála řídit letadlo sama po několika hodinový instruktáži bez nějakého vedle jako hlídače, který mě bude korigovat a kdo to, když tak vezme za mě. Se právě rozbili nějaký střepy štěstí. No a když prošli touhle zkouškou, tak je Tony vzal do homelessácký čtvrti v Los Angeles a dal každému karimatku a spacák a řekl, tady teďka budete. A tady je výdejná jídla pro ty homeless people, tady jako se můžete najíst a budete tady tak dlouho, dokud se nenaučíte to, co máte. A takže zase pro ten pár ohromná panika, obzvlášť pro tu ženu to bylo velmi náročný a oni nevěděli, jestli tam budou den, dva, tři, nebo tři týdny, nebo tři měsíce. V podstatě dalo by se říct taková podobná situace, kterou teďka procházíme s tím koronavirem, protože taky nevíme, jak dlouho to bude trvat a co se dál bude dít. A oni byli teda ve velmi, jako, obzvlášť pro tu ženu, to bylo jako velmi hraničně, emočně náročný, ale začalo se dít to, že je to začalo stmelovat. Protože ta žena, jak se bála, tak už nějak neměla energii na to, aby kritizovala, aby se do toho muže navážila, aby byla nepříjemná a spíš najednou potřebovala jeho podporu, jeho ochranu. Takže oni se jako pár začali stmelovat. A po několika dnech už s tou situací i přestali bojovat. Prostě už neměli tu energii na to s tím bojovat a tak tam jako žili, zapojili se, snažili se být užiteční, trošku si povídali s těma lidma kolem, poznávali ty jejich příběhy. No a po nějaký době, už nevím, jak dlouho to bylo, je tady zase teda vylovil z té homeless čtvrti a pochválili je, že už jako zvládli to, co měli a pak to mělo ještě trošku pokračování, kdy on tomu muži pak ještě dohodil nějakou práci a další a další. Ale to už není v tom, co vám já chci sdělit, tak podstatný. A tenhle příběh vám vyprávím, protože je to taky velmi silná ukázka toho, jak pracovat se svým strachem a že někdy právě v tom jsou ty lekce. A samozřejmě jedna věc je si to uvědomovat v hlavě a druhá věc je to žít. Každopádně vám moc přeju, abyste i v těch nejtěžších chvílích vždycky věděli, že na konci toho tunelu je světlo, ať už jakýkoliv, bude to světlo. A abyste právě i v té tíze nacházeli nový zdroje sami v sobě a jeden v druhým. Abyste se naučili věci, které jste dřív neuměli dělat. A teď nemyslím jenom šití roušek, ale abyste se naučili pracovat se svojí myslí a se svýma pocitama ku prospěchu sebe i ostatních. I když jsem v Thajsku, jsem i s váma a co připojuju ještě. My jsme tady teďka necelý týden, ještě se trošku jako ustavujeme dohromady, trošku si tady děti jako předáváme s mužem někdy jak horkou bramboru, protože jeden i druhý se chceme věnovat svojí práci. A
takže jako taky se snažíme nějak vypořádat s tím omezeným časovým režimem. Každopádně moje myšlenky plynou i k tomu, co užitečného vytvořit v téhle situaci, takže jednak pro vás budu nahrávat videa, nedokážu říct jak často, nepravidelně, ale chystám i, že bych udělala takové živé vysílání, kde budu odpovídat na otázky. A když budete mít tedy otázky, které se týkají toho vašeho bytí doma, ať už sami nebo s partnerem, a máte pocit, že bych vám na ně mohla dát odpověď, tak napište a já potom, teď nevím, kdy to bude, ale určitě se to dozvíte tady na mém Facebooku, tak udělám živý vysílání, kde na ty otázky budu odpovídat, takže je to i příležitost, jak se mě zeptat. A když o tom mluvím, tak ještě váhám, jak byste ty otázky měli psát, kam. Možná by bylo nejlepší, kdybyste je psali na e-mail info@denisapalečková.cz. Jo, takže na ten e-mail info@denisapalečková.cz mi posílejte svoje dotazy a já potom vyberu ty, o kterých budu cítit, že obohatí nejvíc lidí a vezmu je do toho živého vysílání. Myslím na vás a moc vám přeju, abyste byli v takovém vnitřním klidu a silní a klidní ve svých pocitech i ve svojí mysli.